Tak, co pak udělal Christopher Cross? Objevil Ameriku. Skoro. Napsal jednu kultovní pecku, Sailing. Ta zkouška se mi nějak nezdá. Nechci vědět, kdo to je. Pro někoho je easy listening něco špatného, ale já nechám tuhle hudbu promluvit. Vy máte rádi Lady Gaga a Rolling Stones a tyhle písničky umíte zaspívat. Ovšem, dobrá hudba může být i umírněná, zdrženlivá. Nemusí na publikum jen útočit. Přiměje ho jít za vámi. Visíš mezi Měsícem a New York City, to je tak 100 mil. Pane učitel, můžu? Snad mluvím za všechny, když řeknu, že nám ani moc nevadí představa týdne stráveného se sladkou písní pro pamětníky. Jenomže jsme mládež a jen těžko k ní hledáme vztah. A kromě toho se teď na Facebooku rozjíždí kampaň, která má už více než 5 příznivců. A požadavek zní, tento týden na podzimním koncertu pro absolventy má náš Glee klub předvést číslo od... Počkej si... Britney Spears. Ano, od Britney Spears. Promiň, Kurte, nezlob se, to ne. Ne, neřekl bych, že je pro vás vhodný vzor. Proč ne? My jsme s ní vyrůstali. Kvůli ní jsem vlastně začala zpívat. Britney zpívat nechci. A proč ne, Britney? Protože jsem Britney Spears. Cože? Co to Hergot kecá? Mé druhé jméno je Susan plus Spearsová, takže jsem Britney S. Spears. Britney Spears. Celý život žijí ve stínu Britney Spears, ale nikdy nebudu tak slavná a nadaná. Proto si přeju, aby Glee klub zůstal místem, kde já, Britney S. Spearsová, uniknu Britney Spears. Vida, to bychom měli. Je rozhodnuto. Britney ne, bohužel. Díky, Brit. Díky moc. Dej jí pokoj. Děkuji ti za pochopení. Je to můj úděl. Pokračujeme? Jistě.